Ahoj, je tady další díl prvního sešitu. Tentokrát se podíváme na relativně čerstvou věc, kterou je Murder Falcon. Je to série, kterou píše i kreslí Daniel Warren Johnson a koloruje Mike Spicer, což je stejný kreativní tým, který pracoval na sérii Extremity, kterou jsem měl hodně rád. A musím říct, že tohle je vlastně jediný důvod, proč jsem po této sérii šáhnul. Protože ta premisa téhletý série je dost taková béčková, zdá se hodně nablblá, takže kdyby to psal kdokoliv jiný, tak to asi nechám ležet, ale cokoliv, co kreslí Daniel Warren Johnson, se mi líbí, takže i tady jsem neváhal a šáhnul jsem potom. O co tady vůbec jde? Hlavním hrdinou je Jake, což je mladý kluk, kytarista metalový, jehož život je tak trošku teďka na nějakém takovém tom úplném dně. Ale na začátku v podstatě nevíme, co se děje, ale je vidět, že je v takových sračkách. No a zemi začnou napadat taky prapodivný, nechutný monstra. A do toho se přihrne titulní hrdina Murder Falcon, což je takový týpek se sokolí hlavou, s rambošátkem, robotickou rukou. A ten Jakeovi vysvětlí, že si ho vybral, aby společně proti těmhletěm monstrům bojovali. No a to, co Murder Falcon potřebuje k tomu, aby mohl bojovat, aby zničil všechny ty monstra, tak je metal. A proto musí Jake vždycky hrát na kytaru, dávat si tam totální solíčka, aby poháněl toho Murder Falcona a ten mohl všem nakopat prdel. Zní to fakt jako sračka, jako totální béčková ptákovina, ale už v tom prvním sešitu se člověk dozvídá, že zatím bude trošku něco víc. Jsou tam nějaký náznaky osobní tragédie právě z Jakeova života a věřím, že to nebude jenom prostě akční rubačka s metalem, ale že tam bude něco víc a těším se na to, až se v dalších číslech bude ta backstory toho Jakea odkryvat a myslím si, že se máme na co těšit. Osobně si myslím, byť je to ongoing série, tak si myslím, že nebude moc dlouhá. Myslím si, že to bude mít klidně nějakých 6, 10, možná 12 sešitů, ale necháme se překvapit. První číslo se mi líbilo hodně, je tam samozřejmě spoustu akce, je tam nějaká seznamovačka s těma postavama a samozřejmě je boží kresba Daniela Warrena Johnsona s perfektním coloringem od Mikea Spicera. Takže pokud máte chuť na něco trošku ulítlýho, ale zároveň to není, nebo nevypadá, že to bude úplně Bčko a rubačka, tak zkuste Murder Falcona.